květy řídkého květenství druhu Iris spurea, kosatec žlutofialový. To je druh kosatce, který se vyskytuje přirozeně na minerálně bohatých, střídavě vlhkých, velmi často mírně zasolených půdách, v teplejších oblastech, v nížinách, obvykle tedy v aluviích velkých řek. Na území České republiky vyhynul, vyskytoval se na jižní Moravě. Nejbližší lokality jsou na Slovensku. Vzhledem k tomu, že je to velmi ozdobný druh, tak se používá taktéž ke šlechtění a kromě toho vlastního botanického druhu je to jeden tedy z druhů, který se používá ke křížení.